Ticho tam vzadu! Ticho tam vzadu! Dobrý večer. Právě jste slyšeli to nejhorší, co se na harmoniku dá zahrát. Už to bude jenom lepší. Já jsem rád, že vás dorazilo na koncert vážné muziky tolik. To je úplně neuvěřitelný. Takto přivítal návštěvníky v zaplněném rytířském sále na hradě Pecka kastelán Jan Murdych v pátek 20. května. Jaká slavnostní událost se v ten den konala, to už nám prozradil radní městy Sepecka František Pavlíček. Dneska bude koncertovat zde na Peckovském hradě pan profesor Horák z Pražské konzervatoře se studenty Pražské konzervatoře a jako hosté vystoupí pan učitel Petr Ochman z hudební školy nebo hudební školy Semily a Jelemnice. Vystoupí s Tereskou, se svou žadkyní, která se připravuje na konzervatoř. Zahrají nám prostě vážnou hudbu na klasické harmoniky. Člověk má spojenou harmoniku spíš s lidovou muzikou a s zpěváním v hospodách a na zábavách, ale nás dneska čeká opravdu vážná hudba od klasiky až po klasické latinské tango. Samozřejmě na Pecku patří, protože Pecka je spjata s postavou Krištofa Haranta, který krom jiného byl také významný evropský hudebník a hudební skladatel. Takže koncertů bude letos tady na hradě celá řada a všechny se budou nést v tom duchu, že vlastně podporují to letošní peckovské výročí. Loni jsme měli výročí dvě, letos máme jedno. Když to vezmeme na čísla, tak to největší, protože si připomínáme 700 let od první písemné zmínky tady na hradě na Pecce. Tímto koncertem byla na hradě Pecka zahájena letošní hudební sezóna. Tak sledujte webové stránky hradu a určitě si naplánujte výlet na některou z dalších hudebních akcí.